Zdar! Jsem easy. Máme tady další díl Uloveno, vaše oblíbená série, kde ukazuju Harry Potter věcičky, které jsem ulovila za předešlý měsíc. Tentokrát je to za duben. A ano, budou tu dokonce i popky. Já vím, že máte hrozně rádi a neustále si mě ptáte Easy, budou tam popky a Easy natočí svoji sbírku popek a Easy a tohle a popky a popky a popky. Nebojte, popky budou vždycky, ale jenom asi v Uloveno a kdybych natáčela nějaký větší video o tom, která popka je jaká, nevím. Tady mám někde uprostřed vlasy. Kde jsou? No prostě vy je nevidíte, ale já je vidím, takový úplně... Dobrý, jsem v klidu, easy, uklidni se. Dneska vám teda ukážu věcičky, které jsem ulovila a jsem hrozně šťastná, že je mám. A jestli se ti video bude líbit, hoď mi tam i like a jdeme na to, nebudu to dál ukecávat. Jako první věcička, která mi tenhle ten měsíc dorazila, tak je tady ta nádherná žabka. Je to ze studií Harryho Pottera a poslala mi to slečna, která nechtěla být vůbec zmiňovaná, nikde. A je to nádherný, takhle když to otevřete, tak je tam opravdu ta čokoládová žabka. A máte tam i prostor, takhle, tam něco klidně dát, krásná věcička, takže ještě jednou ti moc děkuju. Jestli se na video díváš, tak děkuji. Jako další věcičky, které jsem ulovila, tak jsem je ulovila na Aukru za hrozně nízkou cenu. Myslím, že všechny mi vyšly na 150 korun, což je úplně wow, protože jednu seženete vždycky tak za 200 až 300. Jsou to takovýhle krystalky, všechny teda, takhle vypadají nějak. A já vám řeknu, co to je. V každém tom krystalku, takhle ze spoda, tak máte něco na promítání. Takhle ten krystal a tady uprostřed se dá kouknout dovnitř, tady třeba u toho žlutého oválku. Tak když se podívám dovnitř, tak jsou tam bradavice. Bohužel vám je nemám jak ukázat, ale kdysi k tomu byl takovej storyskop, se tomu říkalo. A když jste to tam dali, tak vám to promítlo ten obrázek na stůl. Bohužel jsem to zatím nesehnala, ale jednou přijde doba, kdy i to seženu. Abych vám teda řekla, co je v dalších, třeba v tomhletom červeným, tak se tam nachází nebelvírskej erb. V tom dalším, tady v tom fialovým jehlanu, tak se nachází Harry Potter na koštěti. A v tom posledním, tady v tom, jo, v tomhletom oválu oranžovým, tak se nachází Havraspár, popisek Havraspáru. Jsou naprosto kouzelní, úplně všechny, které tady mám. Zkusím je takhle ukázat všechny najednou. A jsem hrozně ráda, že jsem je ulovila. Bohužel vám to nemůžu ukázat nějak víc, ale kdybyste se chtěli podívat, tak stačí zadat do Google Storyscope Clip-ons první série. Tohle je určitě první série. Jo, je to první série. A takhle vlastně ze zadu máte i napsáno, který všechny tam můžou být. Tady jich je celkově 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jo, máte 12 a potom tam máte právě ty hrdiny, ke kterým se to dá přicvaknout. Jo, jo, chci. No, tak mám tyhle ty 4. Ale kdybyste někdo se zbavoval dalších nebo přímo z toho storyskopu, jsem tady, můžete mi napsat. Jako další věc, kterou jsem tenhle ten měsíc dostala, tak je tohleto Harry Potterovský povlečení. Ještě jsem ho teda vůbec z toho nevyndavala, protože teďko na posteli mám jiný Harry Potterovský, takový žlutý, starý. Ale tohle vypadá nějak takhle. Je tam polštář i deka a je tam velký bradavický erb. Takže se docela těším, jak bude vypadat, bude to určitě skvělý. A pak vám udělám třeba nějakou fotku, nebo to hodím do storíčka, anebo to bude v nějakém videu, když budu třeba natáčet fanfikce, nebo bez klobouku, nebo něco jiného kecacího. Tak tady to je naprosto krásné a moc krát děkuju mamce. Konečně popka! Easy, ty máš novou popku! Ano, mám. Mám tady tu krásnou Fleur Delacour, která byla exkluzivní za jaro 2020. Nedá se sehnat, musela se objednávat ze zahraničí, mám ještě na ní teda protektor, proto je vidět taková jakoby zamlžená. Ukážu vám zase její detail, abyste viděli. Takhle vám ukážu,
když to z toho vyndám, tak takhle to je protektor a vždycky to má chránit tu popku, aby se vám nepoškrábala a mělo by to být i proti sluníčku. A hlavně, když vám spadne, tak se vám nenatlučou rohy, což na to jsem expert. Takže se mi ty protektory docela hodí. Tak přemýšlím, že bych si jich měla objednat tak plus minus 10, abych všechny ty exkluzivky měla pěkně zabalený. Dobrý nápad, Easy. Takhle máme teda flare. Je hezky pěkně v tom krásnohůlském oblečku s tím bobkem na hlavě. A ze zádu teda je kolekce, která začíná Ginny Weasleyovou, kterou máme tady, takže ji vidíte. A potom celá ta kolekce, jak je tam Minerva, Snape, dvojčata a tak. Já doufám, že se vám líbí. Mně se docela líbí, ale čekala bych to trošku hezčí, protože ta customka, která zase byla custom figurka, znamená, že si někdo vyrobí sám podle předlohy a je spokojený. Já se ani nedivím, ty customky jsou fakt skvělý někdy. A třeba jsem viděla customku, kde je flare a má takhle na puse, ono to vypadá jak rouška, ale je to bublinové kouzlo, takže jezeře, v černém jezeře a vypadá to skvěle. Když už jsem u těch popek, tak se mrkneme ještě na jednu, kterou tady mám za tenhle měsíc a to je další patron ze světa Harryho Pottera. Tentokrát je to patron Ronalda Weasleyho, jak vidíte, je to pes, je zvláštně udělaný, ale jak vidíte tady, mám tady vidru i 12 teráka, takže se mi skvěle k tomu hodí, jsem hrozně ráda. Tady z druhé strany mám zase, že je to exkluzivní figurka, potom si můžete oskenovat QR kód, blablabla, ale můžete si je koupit už za 350 korun, nevím kolik přesně stojí. Budou i na Pottershopu, viděla jsem je i na jiných shopech, takže kdybyste chtěli neexkluzivní, bohužel, tak se můžete mrknout a můžete mít také svého patrona ve sbírce Funko Pop figurek. Jestli mě sledujete na Instagramu, tak jste už mohli vidět tady tu figurku, vlastně všechny tři venku z krabičky, takže jestli mě ještě nesleduješ, mrkni se tam, tady ti vyjede můj Instagram. Docela to jde, jen jsem si to možná maličko představovala líp, je docela malinká, aspoň teda podle mě, protože ten 12 terák je udělaný naprosto skvěle a ta vidra s tím psem takový nějaký. A za dubnové uloveno máme tady poslední věcičku, což je tady ta věc. Je to sova Hedvika, jak už někdo tam říká, jojo, easy, máš Hedviku. Ano, to mám a teď vám ukážu, co ta Hedvika umí. Když si ji vyndám, ono to padá. Pustaň. Mám takhle krásnou Hedvičku. Co na ní říkáte? Skvělá, co? A víte, co je úplně nejlepší? Vy si určitě myslíte, easy, tak máš Hedviku, další hračka do tvého bordelu doma. No to není pravda, protože tady takhle ze spoda, tak máte zapínátko. A má 12 zvuků. A reaguje vždycky na hlas, anebo na to, když ji pohladíte. Já jsem si říkala, že ji použiju jako senzor tady ke dveřím, když mi někdo bude chodit do pokoje. A pak jsem si říkala, že to radši dělat nebudu, protože je docela strašidelná. Ale je krásná. Reaguje teda na hlasitost, lusknutí, tlesknutí. A když jste úplně ticho, tak ji tady pohladíte po bříšku. A ona začne hlídat. Otáčí se jí teda hlava o 180 stupňů, což je trošku děsivý, ale je to naprosto grandiózní a mně se to hrozně líbilo. Tak co? Dobrý. Teď ji radši položím a vypnu, protože by nám tu potrhovala celou dobu. Je fakt šílená, takže ji upravíme. Tak jo, tak tohle bylo pro dubnové uloveno všechno. A budu ráda, když mi napíšete dolů do komentářů, jestli se vám něco z mojí sbírky líbilo, co mi teďkon teda přibylo za duben, a jestli jste něco za duben ulovili vy. Protože mě celkem zajímá, jak se rozvíjejí vaše sbírky. A samozřejmě, není to o tom jenom o sbírce Harryho Pottera. Jsme tu lidi, kteří mají rádi Harryho Pottera, filmy, knížky. Nemusíte něco sbírat, abyste mohli se dívat na moje videa. Jo, to zase ne. Ale budu ráda, když někomu něco přibylo, třeba i kniha, tričko, ponožky, cokoliv, když mi to napíšete dolů do komentářů. Já děkuju, že jste se dneska dívali na moje video, na uloveno za duben
a budu ráda, když mě budete sledovat dál, hodíte mi odběr, můžete hodit like, jestli se vám video líbilo a já se budu těšit u dalšího videa. Oh.